Díky cenám Neuron jsem měl možnost udělat rozhovory s 8 laureáty a laureátkami o vědě, myšlení, naději i budoucnosti. Dívejte se dál a inspirujte se. Pan profesor Pavel Hobza, jeden z nejvýznamnějších českých vědců přelomu 20. a 21. století. Pane profesore, vy jste se svým týmem viděl něco, co nikdo před vámi neviděl. O co se jednalo? To je úplně jedna z našich posledních prací, kterou jsme loni publikovali v Science. A bylo to opravdu něco úplně novýho, protože se nám podařilo se podívat v zásadě do nitra atomů. Zatím věda dokázala vidět molekuly, které se skládají z atomů. Ale my jsme se potřebovali podívat, jak vypadá distribuce elektronů kolem atomu. A to bylo zatím naprosto nedostupné, protože se pohybujeme v opravdu měřítku bláznivě malým. Nám se to podařilo a to, co na tom bylo úžasné, že ten experiment v podstatě potvrdil teoretické předpovědi toho jevu, který se nazýval sigma díra. Ten souhlas mezi tou teoretickou předpovědí a tím experimentem byl ohromující. Je to překvapilo i mě teda, nebo i nás. Mě by zajímalo, kolik prožíváte aha momentů. Víte, tohle je, nechci říkat divčí sen, ale vědecký sen. Jako, abyste něco udělal a pak aha. To je strašně vzácný. To je strašně vzácný. A je to samozřejmě, toto jest přát vědcům a zejména mladým vědcům. Ale bohužel ve většině případů je věda v podstatě rutina. Jako, že vy, ale aby se dostavilo toto, tak samozřejmě musíte mít štěstí. Mně se to podařilo párkrát za kariéru. A to, co je vždycky smutný, jako novináři se mě ptají, no a když jste na to přišel, bouchalo šampaňský? A já musím říct, ne. My jsme byli tak jako unavení tím dokazováním a prokazováním, že tak to šampaňský se vždycky potom někde bouchne, jo? Ale v tu chvíli, kdy to máte potvrzené, tak je úleva, je to skvělý, ano, a teď je to prostě nevratný a řeknete si to aha. Mě by zajímalo, kde se bere nápad, kde se u vás bere nápad, v jakou situaci, v jaký moment? To je stejně záludná otázka jako ta první. Ten nápad je ve vědě to absolutně nejdůležitější. Absolutně nejdůležitější. Těch se rodí málo. To je šafrán, to je koření, který se nedostává. A genialita vědce se pozná podle nápadu prostě. Musíte ty drobky zachytit, když něco je a pak z toho něco může být, ale většinou takový ten velký nápad vás napadne. Vy něco zkoumáte, to je zase ta podstata vědecké práce, musíte si všímat detailů. Něco se je trošku zvláštního, divného, vy nesmíte mávnout rukou, ne. Vy se musíte se snažit vysvětlit, protože většinou za tou maličkostí je něco důležitého. To je to, co se nám stalo s naším asi největším, co jsme udělali, objektu vodíkovou vazbou. A to začalo přesně tak. My jsme zkoumali něco a teď se ukázalo něco zvláštního a místo, abychom mávli rukou a šli dál, a to byla by hezká práce, je to fajn, řekli, to je divný. A teď jsme se k tomu začali vracet a vracet, teď samozřejmě musí do literatury, že věda jako, dost často se vám stane, že najdete něco, co našel někdo před váma, že? Tak na to si musíte dát pozor, jo? Tak musí do literatury, tak hledali a nic tam nebylo, no a pak jsme zjistili, že asi něco máme, no a to je to, na co se ptáte. A teď ta opravdu, jako byla to bezvadná myšlenka, ona přišla jako mimochodem, že je to, nechci říkat vedlejší produkt, ale to se stává. A to, co je tam důležitý, prostě nemávněte nikdy rukou. Když něco je, nemávněte rukou, snažte se to vysvětlit. Já vím, že vás to může zdržet a v 99% je to ptákovina. A vy ztrácíte čas, vy toho času máte málo.
že musíte jít jako za v nějakým směrem té vědě, ale a pak máte to štěstí, že to není 99%, je to 1%, je to ta trefa. Zajímalo by mě, jestli máte nějakou věc, kdyby se vás někdo zeptal, na co jste nejvíc pyšný v životě, co by vás napadlo, co vás naplnilo hrdostí? Ano, tak bezesporu mých 5 vnuků. Jako. Tak mám 5 chlapečků od 14 let do 1,5 a prostě 5 vnuků je přece úžasný, že? A skvělou rodinu, báječnou rodinu, děti a manželku a bez toho to samozřejmě nejde. No a když se ptáte na vědu, tak jako to hlavní, co jsme udělali, byla ta historie s tou vodíkovou vazbou, ale obecně ten obor, který jak děláme a který už děláme 40, možná skoro 50 let, je hrozný to říkat, radši těch to neříkal, který se jmenuje nekovalentní interakce, tak to je obor, když jsme začínali, tak o něm skoro nikdo nic nevěděl a myslím si, že teď jako se nám podařilo přispět, řekl bych, nepomíjivým způsobem. Já jsem vás závěrem chtěl zeptat na možná nějakou lehkou vizi budoucnosti, ale zároveň v čem vy třeba spatřujete naději pro budoucnost? Tak, naše věda, nejenom chemie, zase vrátíme se k tomu science, určitě se přispěje k tomu, že takové věci jako průměry člověka, dostupnost potravin, to by asi neměl být problém. Jenže ten problém, ten hlavní problém, který je schovaný jako v koutě a který si podle mého moc lidí neuvědomuje, co se stane s lidskou populací v ideálním světě, ale ten ideální svět může nastat velmi brzy. Ve světě, kde bude všeho dostatek. Já vím, že jako v rozvojovém světě tohle zní blbě, ale Evropa, Amerika se tam může dostat, že rozvoj techniky způsobí, že bude všeho dostatek. A co teď budeme dělat? Tak my věci, to je fajn, my budeme pracovat za stole, my jsme spokojeni. Kolik ale nás je? Ne procento, nás je daleko míň. Co budou dělat ostatní? Dostanou peníze, nebudou mít materiální problémy, dostanou všechno, on to zní skoro jako komunismus, ale je to tak teda, ale nebude tam zatím komunismus. No? Ale co budou dělat? Budou chodit na ryby, budou sbírat houby, budou cestovat po světě, budou, no nebudou, to je aktivita velice omezená. To podstatné je, že se musí opravdu něco vymyslet. Budou studovat, budou číst, ale ne každý baví čtení a ne každý baví večerní studium. Někoho baví práce. Někoho baví práce, ano. A co? Budou kutit. Ale můžou všichni kutit, budou všichni stoláři a budou všichni, no to taky nejde. A teď to je opravdu, opravdu velikánské, opravdu velké problém. A mě překvapuje, že se o něm prakticky nemluví. A tohle musí vymyslet ta druhá část té vědy. Ne science, ale filozofie, prostě humanity. A aby něco vymysleli, tak je to ve vědě, na to potřebujete prostředky, peníze, že? A já vidím, že právě jim se, jako když se někde krátí, tak se krátí jim. Je. Tak těžko budete krátit prostředky tam, kde aby se vymyslel jaderná fúze, že? Tak tam se prostředky sypou. Ale tam se krátí v těch humanitách a to je chyba. Takže vy jako teoretický chemik spatřujete naději v humanitních vědách? Zcela určitě. Já vidím jediné řešení možné budoucnosti světa, ale ta možná budoucnost světa, já nemluvím o dalším tisíciletí a já nemluvím dokonce ani o dalším století. Jako pokud by byl normální svět, tak tento problém nastane během 10-20 let. A ještě jednou ten příklad, ať se každý podívá do Škodovky, když tam robot dělá auto. Vy vidíte, tam jediný, kdy přijde ten chlap, když sedne do toho auta, odveze to zalí ven. Ale já mám pocit, že to dělá jenom proto, že co s nima mají dělat. No co s těma mají, s těma lidma dělat? Tak pak si budete už uměle vymýšlet práci. Opravdu, budete uměle, máte koště do ruky, až zametá, což je úplná
A to jsme viděli moc krát, že tam chodí chlap nebo ženská a zametá. Ten stroj by to zametl taky, no ale je to ne o ty peníze už vůbec nejde, ale aby něco dělal. Já jsem vědec, takže věda všechno vždycky vyřešila. Vždycky. A byly to opravdu morově rány. Byl to AIDS, byl to nedostatek všeho. Vždycky všechno vyřešila. Ale já vím, že to není snadné. Takže snad budou vnímaví i kolem nás, kteří to dělají. A snad to světlo uvidějí tak jako my. Děkuji vám za rozhovor. Bylo mě potěšení.